Haha, nevím, na co čekáš, dneska nic nebude. Nazdar, zdarek lidi, zdraví vás Ryder. Já vím, tohle jste se dlouho neslyšeli, co? Haha, dneska si jdeme zahrát červy. Jo, mám tady svýho vlastního červa, na kterým jezdím a můžeme ničit cokoliv vlastně, co se nám tady dostane do cesty. Hele, tam je Nanuk. Stůj! Oh! Mezerníkem můžeme krásně vyskočit. Sorry, ale ta hudba se mi nelíbí. Můžu to zničit i tady? Oh, nemůžu, ale dostanu se nahoru. Tak to je cool. Hop. Jak to vypadá schválně, když skočím? Tak, wiii. Ten ksicht? Jinak, kolikátý jsme vůbec? Čtvrtý. Tak to počkat, tak to ne. Já budu král červů tady. Prostě neukončím video do té doby, dokud nebudu král červů. Hele, to mám za chvilku, už vznikat druhej. Oh, můžem skákat přes ně takhle. A můžu je normálně zabít, ne? Až budu jakože dlouhej. To je jak Slitherio. Ne? Asi ne. Asi to takhle nefunguje. Můžu normálně jakože projíždět jeho ocasem. Jo, jasný, ale já když prodám sílu, tady v shopu můžu prodat sílu. Teď jsem zase poslední úplně, zmenšil jsem se, ale můžeme tady do shopu a něco koupit. Speed bychom si mohli upgradenout. Dobrý, máme upgradeovaný speed. Pak tady jsou nějaký hetky, skiny. Oh, tady ten červený je pěkný, tady ten skin. No nic, jdeme ničit. A tamhle vidím Nera. Pojď sem, ty půjdeš. Sorry. Co se to děje? Aha, tady máte i PvP, ale tak to nepotřebuju teďka, že jo. Teď se potřebuju nakrmit a být první. Takže jdeme na to. Tohle to teďka bude moje práce. Bum. Tak, bum. Sakra, musíme sbírat i ty kuličky, co z toho tady padají. To sice zničil, ale nesebral jsem vůbec nic. Jsme čtvrtý, juhu. První má 1339, už víc, ale to nevadí. To doženeme, to doženeme. Tisícovku zvládneme dát, si myslím. Má vůbec cenu ničit ty lampy? Za to tam strašně málo. Tady něco je. Pup. Tak, jsem strašně pomalej. Potřeboval bych být rychlejší. Hele, mám nějaký kombo. 8x chaos, 9x. Co to jako udělá? Vylepší nám to něco? Když budeme dělat komba? Tak to jsem zvědavej. Čekat, já zkusím teďka projet dolů. Dobrý. Teď je to rychlejší trošku. Já nevím, jestli se něco jako stane, když udělám třeba stovku. Zkusíme udělat kombo 100. To zvládnu, to zvládnu. Hop. Já nesmím teďka jakože se ztratit a nesmí se stát to, aby tady náhodou potom žádný věci nezbyly, že jo? Protože potom bych nemohl udělat kombo další. Tak. Au, tady to je hodně. Ty kráso, to je docela lagy. To je docela lagy. Hop. Dobrý, máme pořád kombo. Já chci jenom tu stovku. To zvládnem, to zvládnem. Tak, ono se to respawnuje ten plot nebo ne? Nebo se mi to zdá? Jo, on se respawnul. Aha. Tak to zvládnem kombo úplně v pohodě. To potom jako nic se neděje, že jo? Tak, mě jenom zajímá, jestli to jako udělá něco. 6, 7, 8, 9 a 100. Počkat, po mně střílí tank? Aha, to si mi děláte srandu. Já jsem nevěděl, že mám takhle životy. Teď se mi doplňují. Wow, berem tank, stůj. Paráda. Kolik máme síly? 800. Teď budeme mít 900. Sakra, to je ještě ale málo, abych dohnal toho prvního. Jak jsem dlouhej, to já už jsem docela dlouhej, koukejte na to. Whee! Tady skočím. Ty kokos, jačí čára dlouhá. Máme tisícovku. Dobrý, a někdo se restartoval teďka, takže můžeme překonat toho prvního. Tam je gorila, tu už budeme mít teďka. Ty kráso, já jsem jačí destroyer. Fakt ničitel normálně. A počkat, já už jsem první. Nice, týpek se restartoval a dal mi normálně první místo. Takže aspoň jsem si splnil můj cíl, který jsem chtěl být. Král tady všech červů. A já to pak budu proměnit na peníze, protože chci ten skin aspoň na závěr. Nero, jak tady běžel. Aha, já i sbírám nějaký kojníky tady. To nejsou jenom ty kuličky, ale někde se tam občas válí i kojny. Tady tank zrovna. Hej, mám ho. Ou, oh, a tam se respawnul další tank. To bylo cool. Boom. Boom, to mě baví skákat na ty tanky. Kolik máme? 1800, teďka nás nikdo nemůže překonat a mě zajímá jedna věc. Tady, jestli v tom shopu není nějaký jasný, jsou tady power upy, aha nejsou. Mhm, ale můžu si koupit nějaký coiny. A to by se mi zrovna hodilo, já si koupím tady za 30, kolik máme? 3600 a půjdu si tady prodat svoji sílu. A teď máme kolik? 4500. Dobrý, já si ještě půjdu vydělat něco. Potřebujeme 5000, myslím, na toho červeného, toho pekelného. Takže to nazbíráme.
Nevím teďka, kolik přesně jako potřebuju, abych si na to vydělal, kolik toho musím zničit, ale říkám vám, že ten skin prostě budu mít. Hlavně se mi to hodí ke skinu. Ona má červenýho! Hej, dej mi ho! Ty kráso. Koukejte na to, ona má červenýho červa. A nechci růžovýho. Tak jo, víte co? Sezbíráme tady celou tu alej. Miu. Čau Nero, pup. Hele, tank, ahoj. A další tank! Dobrý. Kolik toho mám? 600. Ale když to prodám, tak nedostanu přesně 600, pokud se nepletu. Bum. Snad tisícovka bude stačit. Našetříme si tisícovku a půjdeme to prodat. Co to je tady za tank? Tady tančil normálně, tanečník. Přestan do mě střílet, jo? Děkuju. Pojď sem. Tak jo, už máme tisícovku, jdem to prodat. A jdem si koupit ten skin. Ukáž, jak to bude vypadat. Skiny... Co se to děje? Koupit. Vybrat. Počkat, on se tady spawnul nějaký boss. Počkat, já si chci ten skin vybrat. Halo? A dobrý, už jsem tady. Ten ocásek vzadu. Já chci vidět ksicht. Ale potřebuji něco zničit, aby se mohli skákat. A půjdeme se podívat tomu bossovi. Kolik má životů? 9000 životů má ten boss. Ukáž, jak vypadám já. Uíí, jo, to se mi líbí. Konečně vypadám dobře. Ale víte co, vy se tam fatíte s bossem vzadu. Koukejte na to, jak tam skáču. A já se půjdu nafarmit. A potom bych jim třeba mohl vyžrat toho bose. Že si počkám, až bude mít málo životů. A pak se tam jakože tak nenápadně připlížím. Kolik má ten boss životů už? Já vůbec nekoukám na to. 1269. Oh, musíme ho najít rychle. Dobrý rider, znič to tady, seber si nějaký zbytky. 1000 životů má. A jdem ho zkusit nějak vyžrat, já nevím, jestli to vůbec jde. Nebo jestli ho jako zabijem všichni společně. Kde je? On je tamhle. Ne! Já to nestih. Ani to nenapsalo, že třeba kdo ho zabil. Ale můžem tady sbírat z něho ty koule. Wow. A coiny. Aha, tak to potom chápu. Že ono vlastně úplně jedno, kdo ho zabije. Ale potom záleží na tom, jestli si seberete ty věci. Ty koule z něho. Dobrý, no, tak aspoň jsem tam přišel něco pobrat. Wow, kam se to dostal? Úplně kam nahoru. Wuhu. Tak tohle to bylo cool, tam půjdu ještě jednou. Ale ještě předtím, než tam půjdu, tak si ještě trošku nafarmím. Tady můžu aspoň letadlo zničit, že jo? Aspoň to letadlo, ty kráso. Dobrý, kolik to ještě potřebuji do těch 3000? Mám kolik? 2900? A 3000! You are too strong! Dobrý. Víc už nemůžeme, víc jak 3000. Takže to necháme asi takhle. A já se s váma a tady s mým ďáblíkem rozloučím. Mějte se krásně, podívejte se na ostatní videa, který mám na kanále. A čus.